Takže dobrý den, vítám vás u dalšího videa a dneska budeme natáčet Geometry Dash. Tak, takhle. Jdu si zapojit i myš. Je zapojená. Nezmínil si tam mě. Max už točí. Jo. Je tady Berťa. Tak a dneska budeme hrát The Nightmare. Proč mi to tak nejde? Na myši jsem dlouho nehrál, takže nedivte se, když mi to nepůjde. No a hlavně, že se mi to seklo zase. A teď to budu muset celý vypnout Geometry Dash, protože se mi to stává furt. To třeba točím mimo redukci. Nejde to? Tak. Geometry Dash. Ještě si dojím říct peníčko, jsem zapomněl. Nedám se to na videa. Co? Nevím. Seklo se to na zase. Hej! Co děláš? Ukazuju ti tu truhlu, která se sekla. A už Mě už to stalo několikrát. Tak mi to nemusíš ukazovat. Nám jde na writing roll z praktisa. Prosím, je to vlastně nebo může bude trvat 30 minut. Prosím. 5 minut to bude trvat. 5 minut to trvá. A 5 minut to rozhodne. 10 dělám. Tak 20. Proč ty? Ne, udělám to 10 nebo 15. Přijde mi, že tenhle nejde, protože když si uvědomíte, že tady má ty portály, který se tady a tam tady do sebe. No, on hraje Lightning Road, to asi nevšímejte si tu Nightmare. A tak to se, jestli chcete, podívejte si na jeho pohled v kanálu Albert King Hair. A dejte mu odběr hlavně. Ano, dejte mi odběr, protože já jsem ten nejlepší. Já jsem spíš nejlepší, protože mám 21 odběratel a ty 14. Ty tak nejsi žádná hvězda, teď mají. Já vím. Určitě si budu mít ten konečný. Jo. Jeden speciální short, který Zase na tom stejném místě jsem cípl. tak, 30%. 26. Jako ten to mám já. 64. Tak dej 67. Začalo, že jsem dělal experiment 67. Bože. 27%. Takový ten skok, jak je to opravdu tak. Co? Skoro rekord. Já se teď vůbec nesnažím. Já nevím, protože já furt mluvím.
omluven. To jsi neměl říkat teďka, já jsem byl daleko, já jsem byl u té kostky. Skoro u mýho rekordu. A je to moje neúčné. Jak to umlčování. Ah, 28%. Tak poslední pokus dám. 61%. 64. Přidám to do 35. Tak, nashledanou, uvidíme se u dalšího videa a čau.